pátek 29. září 2017 odpoledne mohl obyvatele Hošťálkovic polekat kouř linoucí se od kostela Všech svatých. Půl páté odpoledne přijalo krajské operační a informační středisko hasičského záchranného sboru Moravskoslezského kraje informaci, že v kostele v Hošťálkovicích hoří. Neděste se. Nešlo o skutečný požár, ale námětové cvičení, jehož cílem je praktická zkouška různých variant vedení zásahu jednotkami hasičských sborů při požáru a záchraně ohrožených osob a budov. Velitel zásahu, pan Jiří Šofer, dostává informaci z krajského operačního střediska, že na místo budou vyslány i další jednotky SDH z Petřkovic a Nové Vsi, rovněž s cisternovými automobilovými stříkačkami a z hlavní záchranné stanice Moravskoslezského kraje ze stanice v Přívoze vysílá plošinu s dosahem 42 metrů výšky. Zhruba o 8 minut později od vyhlášení poplachu přijíždí ke kostelu Hošťálkovická jednotka. Kostel je v tuto dobu již otevřen pro veřejnost a je tudíž pravděpodobné, že v objektu se nacházejí lidé. Kouř vychází ze schodiště vedoucího na kůr. Protože je schodiště zakouřeno, hasiči zahajují průzkum v objektu za použití hasičských přístrojů. Průzkumem zjišťují, že došlo ke zkratu na elektrické instalaci osvětlení dřevěného schodiště vedoucího ke kůru. Na kůru se nacházejí celkem tři osoby, z nichž dvě jsou při vědomí a třetí osoba v bezvědomí. Zjišťují rovněž, že ve zvonici se nachází údržbář antény lokální kabelové televize HTV. Velitel zásahu fiktivně povolává na místo zdravotnickou záchrannou službu Moravskoslezského kraje. 19 minut po vyhlášení poplachu přijíždějí na místo požáru s cisternami hasiči z Petřkovic a Nové Vsi. Petřkovice vytvoří venku proud pro ochlazování budovy. Zbývající členové jednotek zachraňují pomocí nastavovacích žebříků osoby z kůru a odvádějí je do bezpečí. Osobu, která pozbyla vědomí, evakuují ze zamořeného prostoru přes schodiště za pomoci nosítek a předávají zdravotnické záchranné službě. Současně probíhá záchrana osoby za pomoci automobilové plošiny ve věži.
16 hodin a 45 minut je ohnisko požáru na schodišti lokalizováno a během 10 minut i likvidováno. Poté může být objekt předán uživateli. V našem kostele jsme byli svědky likvidace požáru a záchrany osob. Na další podrobnosti jsme se zeptali velitele požárního zásahu pana Jiřího Šofra. Nezasvěcení občané Hošťálkovic mohli být dnes polekáni výjezdem mnoha požárních aut. Co se vlastně ve skutečnosti odehrávalo? Ve skutečnosti se odehrálo cvičení hasičů dobrovolných jednotek okresní správa 1, které to jedna celé jednotky Hošťálkovice, Petřkovice, Nová Ves, které disponují technikou, kterou vidíte možná v televizi. Vzhledem k tomu, že jednotky jsou v zásahovém, v poplachovém zařazeny v třetí kategorii, takže vlastně tyto jednotky jsou místní, jsou v územním působení jako Moravskoslezského kraje. Proto nevyjela místní jednotka, ale výjezdí posilové jednotky, pod které tento okres patří, okresech patří. Vzhledem k tomu, že je to budova kostelu, kde se nachází větší shromaždiště lidí, proto na tyto objekty je vypracován požární poplachové směrnice, které jsou s tímto seznameny. Vzhledem k tomu, že náš kostel má pavlač, který je přístupový zvenku, tak se přistoupilo, i na to cvičení se bylo to, že se vlastně provede evakuace vně kostela po žebříku, protože námět byl takový, že tu vodu zkrátné litvo instalací chytlo dřevěné schodiště vedoucí na pavlač. V podstatě jste odpověděl už na moje dvě otázky, které jsem vám chtěla položit, takže já se ještě zeptám, jaké úkony a co vše se děje před výjezdem požárních jednotek? No, ta otázka je tak položená z oblíga, protože co se děje před, tak to je vlastně, ti kluci jsou občanský život. Rio zahradky, zpravují baraky. Jsou svolaní pomocí dneska SMS-ek, vlastně když IBCčko je vyrozuměn, že hoří třeba požár nebo je požár, tak zmačkne jednotky, které jsou požárně v poplachovém plánu a ty vyjíždějí na podnět IBCčka. Takže vlastně je to takové, že vlastně pracuje doma, dostane SMS-ku, požár, kostel nebo nevím, Bruntál, takže vlastně doma sekne se vším a jednotka v Hošťálkovici by měla vyjet od požáru, od vyhlášení poplachu 10 minut. Na to jsou takové tabulkové hodnoty, profici vyjet do 2 minut, jednotky ve dvojce zařazené do 5 minut a jednotky ve trojce jsou do 10 minut od vyhlášení poplachu. A jak byste na závěr zhodnotil dnešní průběh námětového cvičení? Vzhledem k tomu, že se to jedná o větší počet členů jednotek, tak toto cvičení se musí zpracovat i díky tady panu faráři místnímu, jak tam máte jednu otázku, se chtěla položit. Ne? Tak jako cvičení bylo na podnět mého a jeho. Protože jestli se podíváte v dnešní době na televizi, těch kostelíků vyhořelo dost. A když jsem za panem farářem přišel, tak jako trvalo to skoro půl roku, než jsme to dali jako dokupit ten termín, ale podařilo se to. Počasí vyšlo, no a já myslím, že i účast lidí tady byla taková, že to bylo takové po občany. Určitě si ty občané, kteří se přišli podívat, tak z toho měli určitě nějaký velký zážitek. Děkujeme za rozhovor. Jak námětové cvičení vidí i náš pan farář, doktor Libor Botek, i toho jsme se zeptali. Otče, umíte si představit, že by v našem kostele skutečně v podobnému neštěstí došlo? Doufám, že něco podobného se stát nemůže. Také předpokládám, že je velmi nepravděpodobné, aby v případě, že by náhodou od blesku nebo podobně kostel začal hořet, že by někdo byl ve věži, protože obsluha internetu tam bývá jenom zřídka kdy, takže je nepravděpodobné, že by k takové situaci došlo a doufám, že k tomu nikdy nedojde. No a samozřejmě pokud jde o lidi na kůru, tak také snad schodiště na kůr by nemělo hořet. Nicméně jsem rád, že takové cvičení proběhlo, protože to právě ukazuje na naši připravenost a v poslední době se klade důraz na to, aby kostely byly po požární stránce připraveny na to, jak si čelit požárům. A když máme i nacvičené požární sbory na to, jak v našem kostele zachraňovat, tak je to určitě plus i oproti ostatním farnostem. Takže jsem velmi vděčný hasičům, že si vybrali náš kostel, tedy panu Šofrovi, který přišel s touto myšlenkou. Velmi jsem to podpořil a také jsem byl rád, že jsem mohl spatřit věž z hora a zkontrolovat, že tam nejsou žádné nedostatky po stránce technické, pokud jde o krytinu.